14.2. a to znamená, že je Valentín. Tak jsem si říkala, že bych mohla Tima, svého partnera, trochu překvapit. Ne teda, že on by to slavil, on je chlap, takže je to spíš takový svátek pro mě. Asi před 2 týdnama jsem tady potkala v Dánsku Ališu, nebo respektive Alici, což je Češka, která tady teďko se svým partnerem žije a věnuje se vaření a má i svůj vlastní blog. Tak jsem jí napsala, jestli bychom si takhle jako neupekli valentýnský dort, co na to říká. Já jsem si přivezla tady takhle manérky. Hele. Takže ve spolupráci s manérem jdem ukuchtit nějakou dobrotu. Čau. Tak kolik toho máš? Jo. To má se Marinová. Počkej, tam nemáme nic, co my jste. Nespadne. Vy ti nespadnou na vytáhu. Neboj se. Jo, tak, no, mám správně myšlány. Tak teď máme 15 minut, protože se dělá korpus a já jdu nafukovat balónek, který jsem někde sehnala. Ježiš, to je pěkný. Chtěla jenom říct, že papát stále existuje, protože takhle to bude vypadat. Můj přítel přijde domů a uvidí uprostřed pokoje. No tak, bude chodit dokola, aby to přečetl. Tak to musíme ještě poledit, tak. Si myslím, že jsme to nakonec pořádně vymysleli. Patamat v akci. Patamat prostě to vyřeší. To je krásnější. No. Jdu napsat přáníčko. Ježíš, to je blbý. Tady mělo být common. Mně se to tam... Ty to tam dopytle. Tak jo, tak já teda mám na to. Básničko máme, balonek máme, korpus máme. Teď nám chladne korpus, takže já si jdu udělat vlasy. Máme vychladlej, takže na ně teď dáme krém. Teď jsme připravený. Anerka, ručička s krémem, co nám byl, a přiletíme. A jedem. Používáme tyhle manerky, tenhle ten typ. I love you, srdíčka. A zapíchávám. Pěkný. To je krásný. Tak, přidáme perličky. Musíme jít a Tymíka. A jo? Jo. To? Já ani nedechám. Bože můj! Je to tam, hurá! Já tomu nevěřím. Takže dort máme připravený. Já se jdu namalovat, učesaná jsem, jdu se převlíct a za nějakou půl hodinu je tady Tim. A já jsem nervózní. Tak. Ona se zabije ještě, než přijede muž. Tohle bylo tak jako story of my life. A mám ty konce dolné a srdíčkový. Ale ty jsou překrásné. Vidíš, jaký tam mám srdíčko. A do tady už připravit talířky. A nejlepší na tom je, že tím fakt jako... Nic netuší. Jako vůbec netuší. Tada! Čau! Já čekám tady na Tima. A právě mi volá přes FaceTime. Což ještě v životě jako neudělal, když jsem v Dánsku. Já nevím, co to znamená. Ale začínám být ještě nervóznější, než jsem už takhle byla hodně nervózní. A jenom doufám, že mi třeba nejde zavolat, že přijede pozdějic. Aby se mi to nějak, nevím, ty svíčky, aby se mi neroztekly. Puls mám úplně neuvěřitelný teda. Já se zavolat zpátky, ale nebudu mu dávat video, protože by pochopil, že tady jako... Takhle nevypadám, že jo, normálně přes den. Je? Yeah? Why you're FaceTiming me when I'm in Denmark? Why not? Interesting. I wanna see your face. Why? I'll send you some pictures. What's up? What? What do you want? Bye. Za 10 minut je doma, tak já jdu asi sfouknout svíčky ještě, nebo co? Teď se ty minuty vlečou.
je tady. Už je tady. Já se stydím, jak se bojím. Well, hello! Just what I needed. Be your cake or candles.